co jede kupředu. Technologie se vyvíjí neuvěřitelným tempem. Kdo neudrží krok, zůstane v propadlišti dějin. Dnes vám chci oznámit, že díky pokračování spolupráce mezi Syners a Kaufland v roce 2023 jsme opět o krok napřed. Toto je Fofrtaška 2.0, inspirovaná nejvěrnějšími zákazníky Kauflandu, seniory. Skrze sociodemografické výzkumy, které jsou příliš komplikované na vysvětlování, jsme zjistili, že seniori mají překvapivě blízko k mladým gamerům, tedy hráčům a hráčkám počítačových her. Seniori i hráči musí šetřit svá záda, proto je pro ně zdravější svoje věci převážet. Fofrtaška 2.0 disponuje 40 litry objemu, uveze proto pořádný náklad. Nejden ale o velikost. Fofrtaška 2.0 brází chodníky a uličky mezi regály na kvalitních 120 mm kolech s odpružením. Nastává tedy konec rozbitým vajíčkům i monitorům. Ano, Fofrtaška 2.0 uveze i celý monitor. Zázrak. Jestli se vám to vše zdá jako hudba záře budoucnosti, máte pravdu. Fofrtaška 2.0 disponuje i panelem na solární záření. Jo, přesně tam. Dobrý. Takto se spojí generace. Ale to stále není všechno. Součástí Fofrtašky 2.0 je i speciální nosné zařízení. Víš, co tu chybí, Sebo? Jo, vím. Například na vodu. Ale ne, já jsem poholila Fofrtašku. Naštěstí je Fofrtaška 2.0 vyrobena z voděodolné látky, aby váš gír i nákup zůstaly v suchu. Říkal někdo, že bezpečnost nemůže být sexy? S Fofrtaškou vás nepřehlednou řidiči ani módní policie. Pokud stále nejste přesvědčeni, že Fofrtaška 2.0 je revolucí na kolečkách, tak zdaleka nekončíme. Fofrtaška má také speciální cable management systém, protiskluzový držák a teleskopické madlo, takže si ji můžete vzít i do letadla. Now one more thing. Our Fofrtaška can also do this.